Já vám povím, co jste viděli v minulých dílech. Protože tohle je díl první, překvapivě vám nic neřeknu. Proč si to udělal, bratře? Ten večer jsem měl všechno na dosah. Klíč od andělských sil i od pekelných sil. Mohl jsem se mít fajn, ale jak už to bývá v dobrém příběhu, někdo mi to překazil. Můj bratr. Kéž by ses nenarodil, bráško. Já byl vystudovaný, já byl sečtělý, já byl připravený na šťastný příběh vládce živých i neživých. Už dlouho si pod zámkem a přesto jsem nervózní. Doktore, rychle, máme příjem, akutní výplach. Tak můžeme. Tak, s vámi, pane O, je i běžná operace vrcholnou slastí. Sestro, hoďte mi to do laborky, prosím. Rozbor uděláme hned. A děkuji všem, skvělá práce. Jsem rád, že mi pomůžete s rozborem. Znamená to, že má práce je vrcholem slasti i zde v laboratoři. Jak to stihnete být všude tam, kde to zavání rozkoší, pane Orgazme? Ani nevím. Snad to jméno? Snad. Tak se na to podíváme. Ten vypumpovaný chlapec je smutný, podívejte. Slzy smutku mu sedaly ke žlučníku, černá žluč sebelítosti je nabrousila a hrozila perforace tenké stěny. Hledá vás, příteli, chybí mu vrcholný prožitek. Přece jen nejste všude, pane O, napravit. Máme tady další příjem. Otrava. No vydá, káva je ještě teplá, nenatrávená. Tenhle vypadá lépe. Jen tady podívejte, to pohlaví, jakoby rozeklaný konec. Nerozhodný, nakročený, nešťastně zamilovaný, ale opravdu nešťastně. Přitom rozeklaný konec je celkem atraktivní. Jakoby ty dva případy, co si spojovalo. Ano, vypláchnuté žaludky. Ach jo. Já už nemůžu. Víš, jako kdyby mi něco chybělo, já nevím, co mám dělat, no. Prosím tě, ty jsi magor, ty jsi jako fakt nikdy... No nikdy, já přitom příjemný pocity mám, ale to nakonec, tu pointu, to jako jsem nikdy nepoznal, ten orgasmus, nebo jak se to jmenuje. Já si připadám jako mrtvej. Já už dávno mrtvej jsem. Co? Jak to? Ale ty mluvíš jako magor. Hele, něco ti řeknu. Jednou jsem hrál kulečník a můj stůl stál blízko záchoda. Dámskýho teda záchoda. A zrovna když jsem si zapaloval cigáro, jsem uviděl holku, jak vchází na záchod. No, ten dámský teda. Ten pohled byl plný ohně.
Těšil jsem se, že vyjde ze záchoda a zas uvidím ty oči. Oči, jaký jsem nikdy neviděl. Celý jsem hořel, jak to cigáro. No, to byla ta chvilka, pro kterou jsem se narodil, si teda myslím. A od té doby jsem jako mrtvej. Protože už jsem ji nikdy neviděl. Sakra. Dva výplachy za noc, to je úplněk, nebo? Doktore, že už jdete, je to divný, ale máme zase příjem. Třetí výplach? Bude se mi o tom zdát, Hrome. Je to neuvěřitelný. Honem, honem. Doktore, další příjem. Čtvrtý? Co ty lidi žerou? No vidíš, máš štěstí. Můžeš ji oslovit, až přijde za hodinu s teploměrama. Máš naději na hezkou pointu. No, podíváme se na to. Zuby a kruhy pod očima naznačují játra v konečníku, dráha ledviny je přerušená, sešít později. Rozežrané prsty od saponátu, otrhané bradavky plní funkci matky, patrně jde o týraného manžela. A tenhle, co to měl v žaludku? To je kus lidského ucha a obočí, spousta alkoholu zvláštní. Na několika místech chybí kosti, jsou na kaši. Bože, to jste vy, co tady chcete? Jste v pořádku? Tohle není rozkošná chvilka, ani v nejmenším. Já jen uklízím, víte? Neuklízejte a běžte tam, kde vás potřebují. Zavolám, až bude po všem, pane O. To bude teprve chvíle pro vás. Vypadněte. To je tedy mimořádná noc. 4 výplachy. 4 řeky výkalů do 4 světových stran. Ne, to není možné, to přece. Počkat jedině, že by... No to... Brácha, já si tě najdu, kurva. Tohle to ti neodpustím, já nejsem magor, do blázince nepatřím. Proklínám tě, kurva, proklínám. Až přijde čas, pošlu za tebou 4 posly, 4 výplachy, 4 hovada s břichama plnejma toho, co máš tak rád. Hehehe, ty sračko, najdu si tě a bude ti horko. Něco mu píchněte, já už musím, měj se, bratříčku. A po těch 4 přijdou další 2 poslové. Táta a syn, posranej a poblitej. To není možné. A hele, bráškové si mají o čem povídat, hm?